výsledky mají velice zajímavý, to potom tady řekl manažer týmu Martin Slavík. Takže jsme se rozhodli po těch třech letech, že bychom vás volali a něco bychom řekli, jak se nám daří, co máme před sebou, hlavně závodníci, protože od té doby Petr Bartoš v té Evropě se mu nedařilo, přišlo zranění a tak dále, tak jsme říkali, dáme si pauzu, ale protože letos tady motokáristům se daří, do našeho týmu přišel zajímavý jezdec Martin Michek, takže o tom bychom dneska chtěli hlavně mluvit. A takže představím účastníky motokrosového týmu Orion Litomyšl, který se jmenuje Půlnočka RS Petrol, Petr Bartoš, dom nově, druhou sezonu na stroji KTM, ale úplně nově přesedloval italské TMky na KTM od pražského dealera Shiva Uřiněves, Martin Michek, 22 let, Petr má 35, 2, 1. No, vedle mě tady host a patron našeho týmu motokrosového je zpěvák Jan Hledecký, jinak účastník mistrovství republiky v motoskeringu, dokonce v jednom roce společně s Honzou Frontkem, který je trenér s Martinem Míkem a závodil s Honzou Frontkem, dosáhli, byli těsně na tou letní desítkou mistrovství republiky, myslím, že skončili 12. a pravidelně bodovali, takže o tom nám třeba Janek řekne, proč už nejezdí a co teďka dělá třeba ohledně sportu. Martin Slavík, manažer Orionového týmu Orion Litomyšl, závodník, ty si je představ. My vlastně představujeme hlavní jenom tři kluby, které mají takovou hlavní význam pro